Naše témata znáte, reportéři ČT vysílají kauzy a reportáže, jako každé pondělí. Dobrý večer. Před rokem jsme vysílali reportáž o poslanci SPD Lubomíru Volném, proti kterému se vzbouřila část členské základny. Stěžovali si na diktátorské praktiky, ale nikdo je neposlouchal. Taky jsme natočili, jak poslanec Volný vydělává na sociálním systému pro chudé, který přitom strana ostře kritizuje. Poslanec Volný se od té doby proslavil ještě několika skandálními výroky, na které byl hrdý. Co se stalo, že najednou upadl v nemilost uvedení strany, které minulý týden zrušilo jeho organizaci v Moravskoslezském kraji? Natáčela Silvie Kleková a Karel Vrána. Tak milí přátelé, já jsem právě na plesu Moravskoslezského kraje SPD. Je to náš první ples v Moravskoslezském kraji, který pořádal šla SPD. Tak já jsem zatancovat a podívejte se, kolik je tady skvělých lidí a skvělá atmosféra. Takto si před dvěma lety užívali členové Moravskoslezské SPD přízně předsedy Tomia Okamury. Od minulého úterý 19. února je všechno jinak. Vedení SPD zrušilo organizaci hnutí v Moravskoslezském kraji. Informoval o tom deník N. Důvodem má být porušování stanov a krácení demokratických práv členů. Působí to celé velice bizarně. Tuším, že v historii České republiky se nestalo, aby strana takhle zrušila hned celou jako krajskou organizaci. To vedení toho Moravskoslezského kraje, dá se říct, ignorovalo pokyny toho předsednictva. Byl tam apel, a to teda opakovaný, nicméně my jsme se vydali cestou kvality, ne kvantity. Členové hnutí z Moravskoslezského kraje by se měli v nejbližších dnech sejít. Proti rozhodnutí se chtějí odvolat k rozhodčí komisi. A aby toho nebylo málo, ve stejný den oznámil navíc poslanec Lubomír Volný, že hodlá kandidovat na předsedu SPD. Já budu kandidovat proti předsedovi Tomiu Okamurovi teďka v červnu nebo v červenci, zároveň s ním, tak, abych posílil vlastenecké hnutí v České republice a nechť ten lepší zvítězí. Dobrý den, pane Okamuro. Chtěl jsem vás požádat pro reportéry ČT, jestli bylo možné potom krátký rozhovor. Má šanci podle vás? Absolutně žádnou. Podle toho, co tady předvádí, nemá absolutně žádnou šanci. Já si myslím, že oni ho teprve sice dost pozdě, ale teprve teď ho prohlédli, co to je za člověka. Já jsem jenom tomu vašemu primitivismu a agresivitě nastavil zrcadlo. A jestli máte problém se mnou něco řešit, tak pojďte ven a tam si to můžeme vyřešit. On si dokázal v Moravskoslezském kraji vytvořit velmi silnou základnu, kterou on využíval a cítil se neohrožený a možná mu to stouplo do hlavy a neodhadl své politické ambice. Tady je regionální kancelář pana poslance Volného. Pro něho pracují jako asistenti členové SPD. A chtěli bychom se zeptat, co říkají členové SPD na zrušení jejich vlastního klubu, ale tady asi nepořídíme. Tak zkusíme zavolat. Pro nás to byl blesk čistého nebe, jo. To znamená, kdybych věděl, že k něčemu takovému dochází, tak bych určitě nebyl ledově klidný. Takže ani v regionální poslanecké kanceláři v Karviné jsme nikoho nenašli. Já vám k tomu fakt nic víc říkat nebudu, my jsme žádné stanovy neporušovali. To, co řekl pan Volný, zatím si stojím, nic víc nebudu říkat. Mě mrzí, že naše vedení rozhodlo na základě informací, které považujeme za mylné, které považujeme za nepravdivé. Vy na to nemáte žádný názor osobní? Já si ty názory nechám předložit a tobou stran, takže omlouvám se. Děkuji. Já vás skáru. Vnitřní usnesení hnutí SPD, kterým byl zrušen Moravskoslezský klub SPD, máme k dispozici a obsahuje celou řadu konkrétních věcí. Porušování stanov hnutí, nedemokratické postupy, přijímání malého počtu členů, snaha privatizovat Moravskoslezskou SPD pro své osobní cíle. Právě o tom informovali reportéři ČT už před rokem. V říjnu 2017 se totiž desítky dnes již bývalých členů a čekatelů z Moravskoslezského kraje obrátili na vedení hnutí. To tehdy na jejich stížnosti nereagovalo.
pan Volný to bere vlastně, jak říkám, je to vláda jednoho jediného člověka. To by bylo na dlouhé vyprávění, to byste museli zažít, jak se k nám choval na některých schůzích a vulgárně. To, co třeba provedli naši koordinátorci Veronice Turského, tak to byl podraz nejvyššího kalibru. A samozřejmě Peťa a další, kteří byli odstraněni z kandidátky, to je další. Veškeré naše kritiky byly vlastně považovány za útok na vedení, útok na pana předsedu, porušování stanov. A následně jsme vlastně byli ponižováni, urážení, dehonestování. Kdybych já osobně rozhodoval jako diktátor a kdyby v naší krajské organizaci nepanovala skutečně demokracie a svoboda, kreativita a řekněme volná soutěž, tak by se nám nepodařilo dát dohromady 31 kandidátek, sehnat 900 lidí, aby za nás kandidovali v komunálních volbách a získat 52 mandátů, což mimochodem bylo 33,5% všech mandátů, které získalo SPD v posledních komunálních volbách. Že se pan Volný pyšní tím, že jsme byli nejlepší kraj, nebo jsme nejlepší kraj procentuálně, jo? Tak to nebyla vůbec jeho zásluha, to byla zásluha těch lidiček, kteří tam stáli. To jsou hodiny a hodiny práce těch pěších lidí, těch ostatních, kteří stáli na petičních stáncích, kteří roznášeli letáky. Tehdy špičky SPD na stížnosti a argumenty neslyšeli. Teď podnikly v Moravskoslezském kraji radikální kroky. V neděli přijel do Ostravy pan Radim Fiala 17. února, oslovil nás, jestli bychom si s ním dali zkusku, že by s námi potřeboval něco probrat. Pan Radim Fiala se ptal na věci, co se děli, kdy jsme ještě byli v SPD. Nutno dodat, že se místopředseda SPD Radim Fiala sešel s bývalými členy hnutí, kteří se s tehdejším šéfem Moravskoslezské SPD Lubomírem Volným nerozešli v dobrém. Volný teď o svou mocenskou pozici přišel. Byla to satisfakce vlastně všem lidem, kteří z SPD byli vyloučeni anebo kvůli panu Volnému odešli. Je to zhruba cca 50 lidí. Jsem tomu tak v duši rád, jo, protože říkám, to, co jsme tvrdili celou dobu, že prostě pan Volný je takový, jaký je, a nikdo nám nevěřil a každý vlastně se nám vysmíval nebo nás ponižoval nebo nám nadával, tak opravdu se to ukázalo, že to je fakt. A bylo to překvapení? Bylo to moc velké překvapení, no. Byť ta radost z toho, že jsme zjistili, že se tady něco děje, že nějakým způsobem nám dávali předsednictvo v Praze za pravdu, tak nyní to vyznívá, že se prostě opět udělal jenom nějaký rozruch a všechno bude při starém. Bývalým členům hnutí vadil i fakt, že Lubomír Volný je spojován s takzvaným obchodem s chudobou. Od roku 2012 pronajímá ve svých dvou domech ve vyloučené lokalitě byty převážně rodinám závislým na sociálních dávkách. Značnou část nezrovna nízkého nájmu hradí stát. To je 1+1. A kolik vás tady teď bydlí? Dvě osoby. To je koupelna? Mhm. Takže vy máte kuchyň a koupelnu dohromady. Mhm. No a kolik za byt platíte? Aha. Kolik za byt platíte? Za byt jsem platila 11 tisíc. Dva lidi 11 tisíc. Odvaha říkat pravdu, ne parazitu, to je totální výsměch. To se smějou lidi, když vidíte jeho dva baráky v Božkově, ulici, co jsou. Ano, to je šílené, to je sranda. Máte pro ty lidi lepší variantu? Nastěhujte si je domů. Nashledanou. Vy jste se rozhodl těm lidem pronajímat byty. Je to plné ten dům? Ano, plné celé. To jsou pořád stejní nájemníci, co tam byli. A pan majitel si chodí tady kontrolovat, nevíte? Čeho vydat? Pan Volný. Původní profesí učitel Lubomír Volný si postupně získal pověst zlého muže SPD. Já jsem prostě řekl, že pan Havel je jeden z největších vlastizrádců v historii České republice. Teď vás musím zastavit. A žádám vás, abyste ten můj názor respektoval. Já respektuji jakýkoliv názor, ale urážky směrem k bývalému prezidentu Václavu Havlovi nepřipustím. Není to urážka. A myslete si o tom, co chcete. A vy si myslete, co chcete. Já říkám, že Václav Havel byl jeden z největších vlastizrádců v historii. Pane Volný, já tohle nepřipustím. A já už jsem to řekl. Strana má analýzu, že vlastně největším rizikem
pro její volební podporu jsou samotné výroky kohokoliv mimo duo Tomio Okamura Radim Fiala, protože ostatní členové SPD na to nemají retoricky, mohli by té straně těmi skandály velmi, velmi uškodit. Ze současných sporů v SPD viní bývalý předseda už zrušené moravskoslezské buňky provokatéry a temné síly. Nevím, jestli to jsou síly spojené s tradiční politickou mafií, nevím, jestli to jsou síly spojené s mafií, která je napojená na osu zla Berlín, Brusel, Paříž. To opravdu netuším. Upřímně jsem se smál, jak on obvinuje všechny tajné síly a nějaký špionáže. My, jak jsme odešli, tak každého z nás přiřadil někomu. Jo, někdo prostě byl agentem DSSS, někdo byl agentem realistů. On Volný vždycky vytvářel neuvěřitelné, neskutečné konspirační teorie, nad kterými zůstával prostě zdravý rozum stát. Konec konců, ty konspirační teorie SPD provází od počátku, takže je s podívem, kolik vrcholných představitelů SPD konspirační teorie šíří a kolik jich nakonec jim i věří, sami věří. Vedení Okamurovců se nelíbí ani ambice Lubomíra Volného kandidovat za SPD do Evropského parlamentu. Vlastenci po celé Evropě se probouzejí a chtějí se zbavit okovů eurofašistické unie. Unie, do které jsme vkládali tolik nadějí, ale která nás tolik zklamala. Vy máte do toho Evropského parlamentu kandidovat, máte zájem, ano, je to tak. Určitě. Po těch nedávných skandálech si nedokážu představit, že by skutečně ho SPD nechalo kandidovat do evropských voleb. Bylo by to pro stranu zátěží, protože do těch evropských voleb jednak voliči SPD moc nechodí a ti, kteří tam chodí, tak jsou spíše ti umírněnější. Jsem hrdý na to, že jsem bílý heterosexuální muž v nejlepších letech. A komu se to nelíbí, tak ten ať mi to úplně v klidu napíše do komentářů. Mějte krásný den a naschledanou.